Máme tady na Hamru Miňinky Sokol Poruba, tak holky, povězte nám, s kým jste už hráli. Nevím. Vy nevíte, s kým jste hráli? A víte, jestli jste vyhráli? Jo. No tak to je důležitý. A jak to šlo? Jaký byl výsledek? Bylo to 10-8 pro nás. Tak to zní jako drama, byli jste nervózní před prvním zápasem? Jo, byli. Jo? Tak super. A jaký máte cíle tady na turnaji? Chceme vyhrát? Tak to je správný, tak to má být. Tak já vám přeju hodně štěstí a teďka, jestli byste nám ukázali ještě nějaký týmový pokřik, jestli máte. 3, 2, 1, teď. Srdce ze struby jsme tým, po zápase je to tým. Forma, hej, hej, my jsme my, hej. Skvělý, tak děkujeme.